Kapitola 8, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady. Jak rozložím čtyřku? Čtyři rozložím na 3 a 1, nebo spíše je to tady odleva. 1 a 3. Jak rozložím osmičku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 5 a 3. Výborně. Jak rozložím sedmičku? 7 sedm, rozložím, 5, 6, 7 na něco a 2. Takže co to je to něco? 1, 2, 3, 4, 5. Ano, protože 5 a 2 je 7, takže 7 rozložím na 5 a 2. To je logické. Jak rozložím 8 na něco a 4, no tak to je jasné. Na 4 a 4 to si nemusím ani znázorňovat. Ukázka prvního řádku, druhý řádek už zvládnete sami.